Ale ty ses mě ptal, kolik jako cest tady, to nebude moc, to nebude ani 300. Já na něm les, tuhle, asi před takovýma 40 lety. A říkal jsem si, tyva, že musí spadnout. Já vás zdravím, já nejsem Lukáš, ale já jsem Pepa. Tak moje začátky začaly právě tady v Tisí, kde se teď nacházíme. Ještě jen sololezení, tak to je věc, kterou absolutně neumím, který s jeho svolením teď tady pro vás můžu zveřejnit. Takže díky tomu jdu. Takže, názorně. Co a kam? Měl jsem jedno období, kdy se mi už na panťák nechtělo moc jezdit. Ale jako byli jsme tady v lockdownu, byli jsme izolovaní, takže to bylo taky dobrý, no. Jak se tam zvedneš, tam je taková dobrá levá noha, vlevo od prvního. Je to cesta na knihu, jmenuje se Sisyfos. Máš to ještě něco, co bys se chtěl vylíst ve skaláku? To je tak můj sen, je samozřejmě Pulp Fiction, že jo? Ale to je prostě takový hodně daleký sen, ale jako to je prostě... To je jako... Možná se teď někdo z vás říkal, že delší dobu jsem nevydával žádný videa, což není úplně pravda, protože tohle jsou úryvky ze všech videí, které já jsem v poslední době vydal, jenom jsem je vydával pouze na Patreon, a to z více důvodů. Jeden z těch hlavních důvodů je to, že my teď máme sezonu a nemám tolik času, tudíž to nestíhám tvořit tolik a přišlo mi fair to, co vytvořím, že hodím na Patreon pro ty lidi, kteří si mě tam rozhodli podpořit, protože jsem jim moc vděčný a děkuji jim. A zároveň bych rád takhle i tady na YouTube upozornil na to, že ty videa jsou. V současné době mám na Patreonu nahraných 9 videí, které nejsou ještě nikde zveřejněny dohromady. Ty videa budou dávat něco přes hodinu čistého času sestřihu. Patreon je samozřejmě především jak o možnosti mě podpořit a tak to i beru a jsem strašně moc vděčný všem těm, kteří se mě tam rozhodli podpořit, vám nebo případně i těm, kteří se mě tam rozhodnou podpořit, ale mimo to tam samozřejmě teď najdete tady ty videa, které ještě nejsou zveřejněny, jejich 9, jsou tam nějaké příručky na flash, například 13. komnata, známá legendární cesta v Příhrazech, pak je tam cesta od Špeka s procesem Silný kafe na Pantheonu, úplně nádherná cesta, byl jsem z ní nadšený. Nebo je tam nová cesta taky na Pantheonu, která se jmenuje Křížová výprava za 9B, 6 borháků, úplně nádherný exkluzivní lezení, lezl jsem ji už dvakrát a dal bych si ji klidně znova, fakt se mi moc líbila. Pak je tam video, který jsem se rozhodl pojmenovat Zapomenutý cesty, což bude taková rubrika, kterou bych chtěl dělat častěji. Tentokrát je to první za dvou dílů, právě taky z Pantheonu, kde jsem se rozhodl přelíst a očistit nějaký ne úplně lezení cesty. Natáčel jsem taky s Editou Vopatovou její přeles citový investice, což je 10C v Tisí a trošku i o tom jejím životě a vyrůstání v Tisí. Potom jsem natočil video o jištěném sololezení, což je technika, kterou já jsem neuměl a vlastně stále neumím, ale rozhodl jsem si ji naučit a poprosil jsem Tomajdu, jestli by mi s tím nějak nepomohl, aby mi poslal nějaký instruktážní videa, který já jsem do tady toho sestřihu zakomponoval a najdete teda taky tam. Byl jsem fotit s Radarem a s Denim a s Léňou a vlastně s dalšíma lidma nějaký fotky do nově vznikajícího průvodce ve skaláku. Byl tam s náma Peťa Prechtl a Gusta. Nádherný den, úplně žil jsem z toho další týden, fakt mě to moc bavilo a taky jsem z toho něco natočil, takže tenhle ten sestřih se tam taky brzo objeví. Teď z 20. června vyjde druhý díl seriálu Chexle, který vychází na Hannibalu a já tam pro vás mám připravený takový bonus, který bohužel nikdy asi nikde nevyjde, proč to se dozvíte vlastně v tomhle tom videu. Ale je tady těch novinek víc, bude konečně merch High Life, který bude ve spolupráci s Rafiky, protože jsem s nima navázal spolupráci, jsou moc hodný, všem mi vyšli vstříc, tenhle ten merch bude dostupný pouze pro patrony a v budoucnu udělám i nějaký pro všechny, ale tam zase patroni ho budou mít jenom za půlku, takže ten bude. Takže tohle jsou se teď konc moje aktivity, které už můžete vidět. Já samozřejmě mám v plánu natáčet další videa, které teď konc budu hlavně házet na ten Patreon. Je to z toho důvodu, že já prostě
přes léto toho času tolik nemám a přijde mi fér nabídnout těm, kteří mě takhle podporují, něco navíc, než jim tam celý léto nic nedávat, takže moc děkuju. Nás, nebo mě osobně teď čeká taková velká věc, což je Highland Festival v Českém Krumlově, který pořádáme. Děláme taky triklinové závody, které vlastně teď už poprvé proběhly v rámci toho světového poháru v boulderingu na letní. Těch závodů máme ještě několik. Běží nám slacklinová sezona, což je věc, která mě hlavně živí a díky tomu si můžu vlastně dovolit se věnovat takhle nákladnému koníčku. Takže v tomhle tom jsou pro mě ty priority jasný. Zároveň taky jsem už teď na jaře měl trochu krizi, že jsem si toho na sebe nakládal hodně kolem střihu videa, už mě to tolik nebavilo, takže teď potřebuju trošičku pauzu, abych si oddechnul a nabral znova další motivaci. Taky jsem chtěl předělávat auto, na který jsem se absolutně nedostal, takže v červenci jsem si dal za cíl zamakat tady na tom autě, ale už teď se těším, až zase budu natáčet videa v nějaký větší míře a budu to sypat na Patreon i na YouTube ve větším. Plánu je hodně. Jeden z těch největších, co se tady teda teď už asi můžu pochlubit, zatím je to v mý hlavě, řešil jsem to s radarem a tak, tak je, že bych chtěl natáčet právě s Peťou Prachtem takový větší dokument, protože je to podle mě osobnost, která si tohle zaslouží. Mám formáty videí, který bych buď to rád rozpracoval a nějak s nima pohnul, jako je představení oblastí, nebo taky High Talk, dělat nějaký podcast tady na YouTubeovém kanálu High Life, udělat takovou kratší, menší rubriku videí, které se budou jmenovat Jak, což budou spíš videa pro začátečníky, kde bych rád ukazoval, jak se věci dělají, jak se lezou z páry, jak začít líst na skalách, jak začít líst na stěně, jak na venkovní bouldering. Všechno možný. Těch témat v této rubrice mám vypsaných, řekl bych tak 80, takže to bude taky spoustu práce, ale už teď se na to všechno těším a děkuju vám. Takže mějte se krásně, doufám, že vám nevadilo, že trošku chraptím, jsem nějaký trošku nachcípaný, mám to teď dost a asi na mě něco leze. Takže díky moc a mějte se krásně. Čau.